Ahoj přátelé, máme pondělí, 5:30 ráno a já vyrážím za svoji pravidelnou tour, Tour de Doktor. Takže uvidíme, jak to dopadne, jestli se vrátím, nevrátím, to se rozjde v průběhu vidka. Tak, hele, je 6:00 ráno a já už jsem dojel před 22:00. To znamená, já se tam půjdu, přátelé, se tam vysadět, teďkon trošku budu v hrůze, co se na mě vymyslí a už je. Nicméně to je bývalý pavilon chirurgických oborů, takže já se tam podívám, přátelé. Tak, vím i ambulanci, je to zase číslo, je to jako na poště, jo, si přijete do kartotéku, tam dostanete číslo a pokud jsou půl na ambulanci, tak kouzelně se tady lidi perou ty okýnka, ty vole. No, čekám, vidím, jak co z toho zejde, takže už to začíná se to nějak rozjíždět. Jelikož doktor přijde na 8:00, tak mám ještě chvilku čas, takže jsem to šel využít jednou ozdravnou. Do toho se ještě chyt, přátelé, sanitáky. Já jsem hledal, jestli tu nemám ještě svý kolegy, tak jsem zjistil, že různě jak se rušila mulačovna, tak se to různě prostě poměnilo a kolegové, přátelé, jsou prostě posíleni někde po záchranných službách. Takže já se tu momentálně bavím a užívám si nějak ten den. Užívám, tak se to může užít taky u doktora. I když je tady takovýto kouzelný okýnko a tady se všichni předhání a snaží se, dejme tomu, různě předbíhat. To znamená, mají kartičky a dělají, že neumí prostě číst. Já tu stojím 20 minut, budu, přátelé, si teď tady užívat. No a čekat na to, co se vám někdo vymyslí. Jo, je to sraný kopec. Akorát mám teď, přátelé, i víc času přemýšlet nad tím. Já jsem na té budově, kdy se dělal zdravotnický kolečko. Takže a tomu už je 20 let. A já se konečně teď budu provizorně pouštět domů. Takže, přátelé, já mám do čtvrtka do pátku čas a myslím si, že momentálně budu číhat na to, jestli kámen se hne či ne. Když se kámen nehne, přátelé, tak mám tady o zábavu a o operační výkony postaráno. No, a to je pro dnešek všechno, hledajte se. Takový jedno malý větko a já se posouvám směr k domovu. Provizorně na návštěvu zatím. Tak se mějte. Ahoj, Luky.